Ochrana vedení před zkratem. Zkrat má značné tepelné účinky na vedení a musíme ho co nejrychleji vypnout. Podle normy by se zkrat měl vypnout do 5 vteřin. Při průchodu zkratového proudu vedení předpokládáme, že veškeré elektrické ztráty, označené třeba QE, se rovnají teplu, označím QE tepelný, které způsobí ohřátí vodiče. Nepředpokládáme přitom, že by se nějaké teplo za tu krátkou dobu dostalo do okolí. Velikost elektrických ztrát můžeme spočítat podle vztahu R, to je odpor vedení, krát proud na druhou, krát čas, a množství tepla můžeme spočítat jako měrná tepelná kapacita, třeba označím C, krát hmotnost, krát změna teploty. Odpor můžeme dále spočítat podle vztahu měrný odpor, měrný elektrický odpor, krát dílka L, lomeno plocha S, krát I na druhou, krát T, přepíšeme, se bude rovnat, zde zase dosadíme za hmotnost, takže měrná teplná kapacita krát měrná hmotnost, označím rho M, krát objem, v našem případě spočítám objem jako průřez, krát dílku, krát delta teta, které přepíšu. Tento vztah můžeme upravit a na levé straně si vyjádříme velikost I na druhou krát T. Ostatní věci převede na pravou stranu, L se nám pokrátí, s S vynásobíme, takže tady budeme mít S na druhou. A ostatní parametry dáme dohromady, takže to bude měrná teplná kapacita krát měrná hmotnost, lomeno měrný odpor, elektrický krát delta teta. Tyto parametry si můžeme vyjádřit jako nějakou konstantu. Označím K. A z určitých důvodů to budeme vyjadřovat jako K na druhou. Takže tam přepíšu ještě, tady máme S na druhou, I na druhou, krát T. V okamžiku, pokud chceme zkontrolovat třeba nějaký kabel, že se nevoře na nějakou nebezpečnou teplotu, tak se tady vznikne ta nerovnice, že to I na druhou krát T musí být menší než K na druhou krát S na druhou. To K, jak jsem říkal, závisí na parametrech, na materiálových konstantách toho vedení a na změně teploty. Takže najdeme tu hodnotu v tabulkách. Takže například pro PVC izolaci, kde je dovolená teplota 160 stupňů a kde budeme předpokládat ohřev ze 70 stupňů na 160 stupňů, Celsia, 160 stupňů Celsia je maximální dovolená teplota při zkratu, pokud nepřesáhne 5 vteřin. Tak pro měď ta konstanta K se rovná 115. Pro hliník se ta konstanta K rovná 76. Podle délky trvání zkratu rozdělujeme zkraty na zkraty dlouhé a krátké. Tak pokud máme dlouhé časy, dlouhé časy, to jsou časy v době trvání od 1/10 vteřiny, takže od 100 milisekund, do 5 vteřin. V tomto případě ta doba trvání zkratu je většinou dána nastavením těch zkratových ochran, nastavením toho časového článku. Pokud bychom si chtěli zkontrolovat třeba průřez toho kabelu, jestli tam nedojde k nebezpečnému ohřevu, tak z toho našeho vztahu, který jsme si zde tady uvedli, si vyjádříme S. Takže v našem případě S se bude rovnat, S musí být větší nebo rovno
protože to je na druhou, druhá odmocnina. A na pravé straně pod odmocninou budeme mít i na druhou krát tk lomeno k na druhou. Tak tady vidíte, proč jsme použili to k na druhou, protože když to upravíme, tak dostaneme vztah, že s musí být větší nebo rovno i krát druhá odmocnina z tk doby trvání zkratu lomeno konstanta k. Vyjde nám to v milimetrech čtverečních, když tam dosadíme ampéry a vteřiny. Ten velikost toho zkratého proudu buď musíme změřit, nebo nějak vypočítat. Pokud je to efektivní hodnota, pokud by se ten proud nějak s časem měnil, takže tam můžeme použít třeba ekvivalentní zkratový proud, označím ho IKE. Ekvivalentní zkratový proud IKE je proud o konstantní velikosti, který má stejný teplní účinky jako ten skutečný proud. A to IKE můžeme spočítat zase většinou z nějakého počátečního rázového zkratového proudu IKE, IK, dvouma čárkami, že to vynásobí nějakým koeficientem KE. Ten koeficient KE závisí na místě, kde to je, kde došlo ke zkratu, a na délka trvání zkratu. Takže znovu opakuji, pokud chceme zkontrolovat nějaký průřez, tak minimální hodnotu průřezu spočítáme jako proud krát druhá odmocnina doby trvání zkratu lomeno konstantu k. Konstantu k učíme z tabulek, například pro PVC kabely, kde předpokládáme ohřev ze 70 na 160 stupňů, z provozní teploty na maximální dovolenou teplotu při zkratu. Pro měď je to 115. IK buď změříme, nebo vypočítáme, obvykle se to počítá přes počátečního rázového zkratového proudu, který když vynásobíme nějakým konstantou KE, nějakým koeficientem, který zase najdeme tabulka, dostaneme ekvivalentní zkratový proud IKE, který tam do toho vztahu můžeme dosadit. Druhý případ je ten, když máme krátké časy. To jsou časy, kdy doba trvání zkratu TK je menší jak 1/10 vteřiny, to znamená, že menší než 100 milisekund. V tomto případě už máme trošičku problém s tím, že ten proud v tak krátkém čase se značně mění, takže nevíme přesně, jak proud tam teče. Další problém je ten, že nevíme ani tu vypínací dobu, nebo ji musíme určit z nějakých vypínacích charakteristik. Pokud zase chceme zkontrolovat kabel, jestli při tom krátkém čase se nám nebezpečně neohřeje, tak použijeme ten vztah, který jsme tady zde předtím odvodili, a právě to trochu upravíme. Místo i na druhou t dáme takzvaný Joule-ův integrál, malý i na druhou t, vysvětlím potom, co to je, musí být menší než rovno k na druhou krát s na druhou. Ten Joule-ův integrál i na druhou t je v ampér na druhou sekunda rozměr, koeficient k je bezrozměrný a průřez dosazujeme v milimetrech čtverečních. Co to je ten Joule-ův integrál i na druhou t? I na druhou t je v podstatě integrál od nuly do celkové doby trvání zkratu tk i na druhou krát dt, kde tk je celková doba trvání zkratu, která se skládá třeba u pojistek z doby tavný a z doby hoření oblouku. Číselně ten integrál i na druhou t
se rovná množství uvolněné energie, který propustí jisticí prvek, který bychom měřili na odporu 1 ohm. Tuto hodnotu I na druhou T udávají výrobci pro konkrétní jisticí prvky. Takže většinou to udávají formu nějaké charakteristiky, kde na svislé ose je ta hodnota I na druhou T a na vodorovné ose je IP, je předpokládaný proud zkratu. Takže výrobci udávají ten integrál I na druhou T v závislosti na proudu, předpokládaném proudu v místě zkratu. Ten proud IP je velikost proudu, který by tam tek v tom místě toho zkratu, kdyby tam nebyl ten jisticí prvek. No a pak ta charakteristika má nějakou formu, nějaký čáry nebo přímky a my pro konkrétní předpokládaný proud si odečteme z těch charakteristik, si odečteme tu hodnotu I na druhou T. Jak to vypadá třeba u pojistek? Takže já nakreslím tu charakteristiku, tu závislost toho integrálu I na druhou T na tom předpokládaném proudu. Já teda použiju, když to budu kreslit, tak já použiju logaritmický měřítka, aby se mi to tam celý vešlo. Potlačím nulu, tak budu počítat, počátek budu mít v hodnotě 10 ampér, tady budu mít třeba 100 ampér, 1000 ampér, 10 na třetí, 10 000 ampér a 100 000 ampér. To je předpokládaný proud v místě zkratu. Pokud použijeme nějakou pojistku, výkonovou pojistku, tak výkonové pojistky umějí přerušit proud až 100 kA, proto tady samozřejmě mám to měřítko až do 100 kA. A na svislý ose zase budu mít potlačil nulu, takže tady budu mít 10, tady budu mít 100, 10 na druhou, tady 10 na třetí, 10 na čtvrtou, 10 na pátou. A zde je hodnota I na druhou krát T, amper na druhou krát sekunda. Ta charakteristika pro třeba pro pojistku 20 ampér může vypadat tímto způsobem. Tak pokud tady budu mít pojistku, tak ta charakteristika vypadá PV 20 ampér GG. PV je válcová pojistka. Pokud bychom uvažovali ten největší možný proud, který se tam vyskytuje, třeba těch 100 kA, to znamená, že to je takový případ, kdyby to bylo někde třeba přímo netka za nějakým transformátorem velkým, tak velikost toho integrálu I na druhou T je někde zde, když tady mám 1000, tady 10 000, tak odhadnu to, tady 1300 ampér na druhou sekundu. No a pokud bychom chtěli zkontrolovat nějaký kabel, který je ještěný touto pojistkou, tak touto pojistkou by mohl být ještěný kabel třeba, já nevím, 5x2,5 mm čtvereční, tak pokud bychom měli kabel třeba ciky, je 5x2,5 mm čtverečních, který má při uložení E, pokud si pamatuju, referenční proud INV, 25 ampér. Takže ten kabel samozřejmě můžu jistit tou pojistkou IN se rovná 20 ampér. GG charakteristika. Takže pokud to chci zkontrolovat, jestli ta pojistka by ochrání ten kabel před zkratem, že kdyby tam vznikl nějaký zkrat, že by se ten kabel nepřehrál víc jak na 160 stupňů, že je to z PVC, no tak použiju tady ten vztah, je to krátký čas, takže použiju vztah, že integrál I na druhou T, v našem případě 1300, musí být menší než rovno, konstanta K máme 115, když je to jiný kabel, 115 na druhou, krát průřez 2,5 na druhou, a když to vyčíslím, tak tady to výsledek toho je 115 na druhou krát 2,5 na druhou je 82 700. Takže vidíte, že ta propuštěná energie, nebo ten integrál I na druhou T je mnohem menší,
než 82 700, tak ta pojistka mi samozřejmě ten kabel ochrání a vypne dřív, než se ten kabel ohřeje na tu nebezpečnou teplotu. Ty charakteristiky jsou většinou takové vodorovné čáry, téměř vodorovné čáry, tak kdyby tam chtěl si třeba nějakou jinou charakteristiku, tak třeba já nevím, pro pojistka to už se nedělá válcová, kdyby se nám použil nějakou nožovou pojistku, třeba PNA 1, velikost 1, 200 A, GG, tak ta charakteristika může vypadat tímto způsobem a zase pro těch 100 kA už ten integrál, vidíte, že je, už je, tady je 10 000, tady je 100 000, je to více jak 100 000, tak to bude třeba nějaký 270 000 ampér na druhou sekunda. No v tom případě ta 200 amperová pojistka už by mi ten kabel neochránila, protože těch 82 700 je méně než 270 000. A v případě, kdybychom tím chránili ten kabel, tak ten kabel by se ohřál na nebezpečnou teplotu. Tady si všimněte jedné věci, že velikost toho integrálu I na druhou T nějak moc zásadním způsobem nezávisí na tom předpokládaném proudu. Proud 100 kA 10 na pátou už je skutečně velký proud zkratovej, který by vzniknul někde za nějakým zdrojem, ale v praxi řekněme u rodinných domů nebo nějaký přípojkový skříni, tak ty přípojkový skříni se pohybou ty proudy kolem 10 kA. Takže bychom byli někde tady té části. Víte, že ten rozdíl tak velký mezi tím není. Jak to vypadá u jističů? U jističů zase si nakreslím osy. Vodorovnou osu udělám trochu kratší, protože pokud bychom použili nějaký běžný jistič, třeba charakteristiky B, který snese 10 kA, má vypínací schopnost jenom 10 kA, tak to stupnice mi stačí nakreslit pouze do 10 kA. 10 na druhou, 10 na třetí, 10 na čtvrtou. To je předpokládaný proud v místě zkratu. Víc to nemá cenu kreslit, protože pro větší místa, kde by byl větší proud, už takový jistič nemůžeme použít, takže to můžeme použít pouze do 10 kA. Svislá osa bude stejná, takže tady dám zase 100 A, nebo ne 100 A, 100 A na druhou sekundu, tady bude 10 na třetí, tady 10 na čtvrtou, tady dáme 10 na pátou. Zase tady vynáším I na druhou krát T. Ta charakteristika u těch jističů vypadá trošičku jinak, ta křivka ty závislosti má mnohem větší sklon. Takže řekněme třeba zase pro ten 20 A jistič, B20, pokud tam použijeme, ten sklon může vypadat třeba tímto způsobem. Takže pokud bychom předpokládali ten největší možný proud v místě zkratu, 10 kA, tak vidíte, že ta velikost je někde zde, kde máme 10 000, to je 100 000, tak tady by mohlo být třeba 40 000. Takže zase odpověď vidíte, kdyby tady bylo 40 000, tak tady ty rovnici, ten součin 115 na druhou krát 2,5 na druhou dává 82 000, tak ten jistič mi to krásně odjistí. V okamžiku, kdybychom tam třeba měli menší průřez, kdybychom tam měli třeba průřez 1,5 mm čtvereční, tak v tomto případě, kdybychom tam dosadili 1,5 mm čtvereční, tak nám už ten součin vyjde 30 000. Takže už by tento jistič, 20 A jistič, už by se tím jističem nemohli chránit 1,5 průřez, protože v případě zkratu ten kabel by se ohřál na nebezpečnou teplotu. Vidíte tady ten rozdíl mezi těma dvouma charakteristikama. Tady u té charakteristiky značně závisí na velikosti toho předpokládaného proudu. Například, kdyby to bylo někde nějaký domácnosti, někde na konci rozvodu na instalace, tak tam už ty zkratové proudy jsou malý, těch řekněme 10 kA se může objevit někde u elektroměru nebo za hlavní domovní skříní, ale někde na půdě úplně nejdál nebo někde prostě vysoko daleko.
tak tam už ty skatové proudy můžou být třeba jenom 2 kA. Tak 2 kA, když tady máme 1000, tak 2 by byly někde zde. Když jsem použil 2 kA a vidíte, tady to bylo 2 kA, že ten integrál i na druhou T už vychází, když tady mám 1000, 10 000, tak tady to může být třeba 6 000, tak vychází už menší, je tam velká závislost a v tomto případě by tady ten jistič zkratuje, zvládnul i ten průřez 1,5 mm čtvereční. Proč tomu tak je? Proč ta charakteristika vypadá jinak? Vidíte, že tady to rozpětí těch integrálů je mnohem větší než u těch pojistek. No je to daný tím, že ta pojistka má určitým způsobem omezující schopnost, že vypne ten sklad mnohem rychlejš a mnohdy ten sklad vypne ještě v době, kdy ten proud nenaroste až na vrcholovou hodnotu. To i u jističe sice ten taky nějakým způsobem omezí ten sklatový proud, ale ne tak rychle. Takže pokud bych to měl celý nějak shrnout, tak máme dva případy. Buď máme dlouhé časy, to jsou časy, které jsou delší jak desetina vteřiny, a potom použijeme vztah minimální průřez v milimetrech musí být, minimální průřez se spočítá jako I krát odmocnina z TK lomeno K. Tady mám chybu. Tady jsem si všiml, tady nemá být. Jo, ne, to je v pořádku. Tak, lomeno K. Nebo je druhá možnost, že máme krátký zkrat. To máme zde. A když máme krátký zkrat, tak použijeme tento vztah. A tu hodnotu I na druhou T musíme určit z nějakých tabulek, z grafů, z podkladů od výrobce. Mnohdy i ty výrobci udávají nejenom formou grafu, ale i formou tabulky ten propuštěný ten integrál i na druhou t. Pokud byste chtěli vědět nějaké další informace ohledně jištění a ochrany před skratkem, tak vám doporučuji jednak českou státní normu ČSN 33/2004/43 edice 2, a nebo příručku elektrotechniky, příručku jistící přístroje 1, kterou vydala společnost OEZ Letohrad a je volně stažitelná na internetu. Děkuju za pozornost.